Zdravíme vás z dalšího královského města. A to z Velvar. Prvně si tady projdeme městskou památkovou zónu. A potom se podíváme například na místo, kde je pochován otec Antonína Dvořáka. Královské město Velvary má 3000 obyvatel. Pokud si sem budete chtít udělat výlet například z hlavního města, tak neujedete více než 25 kilometrů. No a pojďme začít náměstím. Náměstí krále Vladislava je v samém středu Velvar a zároveň i městské památkové zóny. Na náměstí vás upoutá svým vzhledem budova barokní radnice v těsném sousedství kostela svaté Kateřiny. Více než 13 metrů vysoký mariánský sloup uprostřed náměstí představuje ochranu před pohromami a nemocemi. V případě stavby tohoto sloupu měli stavitelé na paměti i morovou nákazu, která město postihla v roce 1713. Typický vzhled velvarského náměstí tvoří tyto domy. K nejznámějším z nich patří dům s číslem popisným 10, kde se v místě vyhořelého renesančního hostince odehrál příběh, který dal vzniku písničky O Velvary. O Velvary, kde pak jsou mé dolary? O Velvary, kde pak jsou mé dolary? Jet jsem, byl jsem, hodoval jsem, hezké holky miloval jsem. Ven z centra vede směrem ke hřbitovu poslední z dochovaných bran bývalého opevnění, a to ta pražská. Než jsme se pustili do hledání hrobu otce Antonína Dvořáka, minuli jsme bývalou židovskou synagogu. A také hasičskou zbrojnici, která stojí jen přes ulici. Rádi bychom zmínili, že zdejší dobrovolní hasiči patřili k prvním v Čechách. Velvarský hřbitov je rozlehlý, a proto nám chvíli trvalo, než jsme hrob otce Antonína Dvořáka, významného českého hudebního skladatele, našli. Poradíme vám, že je v levé části hřbitova, pokud stojíte čelem ke kapli svatého Jiří. Děkujeme, že jste se s námi podívali do Velvar. Pro více informací navštivte náš web www.czsko.cz, sledujte nás na Facebooku a odebírejte náš YouTube kanál. Mějte se krásně. Na viděnou. Na viděnou. Kde pak jsou mé dolary? Jet jsem, byl jsem, hodoval jsem, hezké.